Ahoj, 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 zdravím vás, grafákové ručičky. A určitě si pamatujete, pokud ne, tak se můžete mrknout na tenhle ten, na tohleto 3D pero, který jsme si ukazovali před pár měsícema. V mým videu vidíte, že ho používám, normálně je to o to, mám ho uložený v té krabičce, je to 3D Simo Mini 2. Teď vidíte, proč je mini, protože tady pod tím máme novinku od 3D Sima, 3D Simo Basic. Právě teď mi došel balíček s Basicem, který mi 3D Simo poslalo, aby jsme se na něj mohli společně mrknout. A já se nemůžu dočkat, takže uvidíte úplně moje první reakce, protože prostě chci to otevřít tady na video, udělat si fakt jako správný unboxing. Takže co vidíme na titulce, tadyhle je to 3D Simo v červené barvě. Tady vidíme nějaký příklady a je tam knížka s 24 projektama, co je tady napsáno. Bezdrátový, stejně jako tamto velký 3D Simo, nebo ono teda není velký v porovnání s tímhle, budou velikostně zhruba stejný, ale jako ta dospělácká verze, řekněme, podporuje, je teda bezdrátový, což znamená, že má to baterku v sobě, ale taky pokud se nepletu, tak to má připojení přes Bluetooth, stejně jako tamto. Baterie se dá vyměnit, můžete si tam házet samozřejmě 3D, různý barevný ty náplně do toho a tak dále. A je to už i pro děti určený, protože je to tady, by neměl dojít ke styku s hot endem. Jo? Když se kouknete vlastně na tohle 3D Simo Mini, tak vlastně tady tohle to je horký, stejně tak tady tyhle ty části, které tady koukají, tak jsou horký, takže když se takhle blbě toho dotknete, tak se můžete docela hezky popálit. Samozřejmě už nemluvíme třeba o tom pájecím adaptéru, který je samozřejmě horký celý. Tak, což teda tady by měl být eliminovaný, takže by to mohlo být vhodný pro děti, nebo mělo by to být vhodný pro děti. Mají to hezky udělaný, že se zakládá otevřít a už tam vidíte preview, tadyhle je baterka, tady to samotný pero, USB kabel, který se nám tam, tadyhle on je obmotaný takovým tím průhledným tím, se to rozdělalo cestou, poštou a to, a tadyhle jsou nějaký, tady jsou nějaký ty do toho náplně, to jsou ty 3D filamenty. Docela tadyhle na tom, když se to otvírá, tak jsou nějaký popisky, ale jsou v obráceně, když vidíte, že to takhle otevřu, tak jsou v obráceně, čili když takhle tu krabici otočíme, tak je tady indikátor, který ukazuje, že se zařízení zahřívá a když je zelený, tak můžeme s ním pracovat. Je tady button, který když stisknete, tak to z toho leze. Je tady baterka. Tadyhle se do toho strká. Jo, tadyhle tlačítko na vytahování materiálu ven. Je tady USBčko, kterým se tím nabíjí ta baterka. A tadyhle je dírka, kterou se tam ten materiál strká. Easy peasy, lemon squeezy. Tadyhle ještě jednou ukázaná, jak se baterka přito. Tadyhle vzadu je zase nějaký wireless, easy to use, safe a tak dále. Obsahuje pero, baterku, kabel, dvě balení materiálu a knížku se 24 projektama 3dsimo.com, tam si to můžete to. Tak, teď si koukneme dovnitř, je to tady za to, takže si vezmeme, tadyhle máme samozřejmě náš obvyklý epický skalpel, kterým to rozříznu, otevřu a co vidíme? Vidíme asi, že to celý takhle vytáhneme. O, možná, nechce to. Něco to tam, jo, ta knížka to tam drží. Dobrý, už to táhnu. Tak, krabičku odložíme. Takže, USB kabel stejný, jako je v tom 3D Simu Mini 2. Je super, ten materiál, který je vyrobený, je fakt úplně bombastický. Tenhle ten kabel je báječný. Já se přiznám, já ho používám skoro na všechno. Já ho mám u kompu pořád, používám ho na nabíjení všeho možného. Ten kabel je fakt dobrý. Tady se nám to teda rozlepilo cestou, tohle to by mělo být takhle teda tamto, ale to nevadí. Máme tady 48 a 48 materiálů, které jsou tam
přilepený k té krabici, aby to tam nelítalo. Takže v tomhle tom, člověče, tady to není nikde, nikde není napsaný, co to je za typ materiálu, ale podíváme se dovnitř. Takže, člověče, to je zajímavý, to je ale zvláštní materiál, tyhle, to není? No hele, jako, je to takový, prostě to není péláčko, ani ABSko, je to takový hodně, hodně pružný. Řekl bych, že, čekaj, změříme, jak je to 1,7, takže to je, to vypadá, že to je normální, ale když porovnáme, počkej, já tady vezmu, máme tady třeba od velkého 3D síma, tohle je ABSko, vidíte, že ABSko prostě je takhle pevný, tohle je opravdu taky gumový, tyjo, to je, čověče, to musím zjistit, co to je za materiál, to je zajímavý, rozhodně to není prostě PLAčko ani ABSko, je to takový jako lehce flexy, zajímavý, koukneme se na ty další náplně. Jsem úplně překvapený, tyjo. Jsem zvědavý, jaký z toho budou ty výrobky. Koukneme se na tohle. To je to samý, člověče, podívej, hele. Tady jsou ta různý barvy, je tady tmavě fialová, růžová a tohle je, člověče, taková světle. Ale podívej, vidíš, jak to pruží? Jak je to prostě takový gumový? To nedělá normálně. To je zajímavý, to jsou zajímavý materiály, člověče. Tak to si musíme někde vyzjistit, z čeho to je a co to je za materiál. Tak, knížka Basic projekty. V životě jsem to neviděl, že se koukneme. Hele, vidíš tady, je to tady anglicky, ale tadyhle píšou, vidíš, co si můžeš vyzkoušet na začátku. Jo, a tadyhle už jsou, tadyhle je ukázáno, jak by to mělo vypadat, když to vyrobíš, a tadyhle jsou vlastně templatey, podle kterých můžeš to kreslit. Hele, podívej, psí masku, docela malá teda, ta by mi nebyla. Zajímavý. Hele, brejle. Kaktus, podívej, nakreslíš si čtyřikrát tohle, jednou spodek, jednou hlínu a částí kaktusu a dáš to dohromady. Hele, ty projekty jsou zajímavý. Jsou tady obrysy zvířat různých. No, boty, sandály, flip-flopy, ale taky opět malý, pro děti možná. Lodička, zajímavý. Hele, jich tady docela... To bych neřekl, že oni tady píšou, že jich je kolik na té krabici bylo usáno? 24, to se mi zdá, že tady je víc věcí. Hej, hejbací slon, hustý. No jo, podívej. Hele, fakt že jo. No takhle, takhle má ty, ty hejbací. Skateboard, dokonce i skateboard park, podívej, vidíš. Jak se tomu říká, fingerboard, ne? Taky jednu dobu hrozně letělo, myslím, že teď už je to tam mrtvý. Kůň, tady nějaká holka. Podívej. Raketa! Nekecej! No jo, osmkrát uděláš takhle a pak tak to slepí, že bez toho mít takovou raketu. Hustý, hustý, hustý. No, takže... Hele, traktor tam je někde, ten jsem člověče ani neviděl. Chci vidět traktor, ukažte mi traktor. Letadlo! Trojplošník dokonce. Hej, dinosaurus! Ale jako jednoduchý. Já vám ještě to si hned ukážeme. Mám ještě jednu knížku. Jo, tadyhle je. Template na traktor. To je skoro, by si člověk mohl vystříhnout slepě z papíru. Rámeček na fotku. No jo, vidíš to. Takovýhle traktůrek. Tak, no a teď samozřejmě se podíváme na to samotný pero. Takže máme tady baterku. A máme tady přední část. Oni se do sebe prostě takhle zacvaknou. Tak. Tohle je teda... Takže zkusíme ho zapnout. A, hele, zapíná se. Jinak, pokud chcete, můžeme poměřit.
s 3D Simem Mini. Hele, člověče, tohle je menší. Takže 3D Simo Mini 2 je ve skutečnosti větší než... Tohle to je trochu těžší. Tohle, protože tady ta baterka asi těžká, to se zahřívá a příjemný materiál plastový. Pokud byste chtěli vědět, kolik je dlouhý v centimetrech, tak je 15 centiáků přesně dlouhý, člověče. No a zezadu tam teda přijde materiál. Že vytáhneme si tadyhle jednu basic bílou. Zkusíme rovnou, až se zahřeje. Zahřívá se jinak skutečně. Tady to vůbec není teplý vepředu. I když ta samotná úplně bílá špička asi teplá bude trochu. Takže nafídíme do toho matroš. Už to leze dovnitř. Vysvítíme zeleně. Tak počkej, já si ještě vezmu. Tady jsme k tomu dostali i tuhle tu podložku, která je trochu průhledná, takže se hodí třeba na to, když si nechcete zničit tu knížku. Třeba tadyhle, já nevím, něco. Dáme to přes to. Vidíte, že to je průhledný. Jestli to přes to můžete obkreslovat. Takže uděláme, aby nám materiál vylez až ven. Už? Ne, ještě leze. Motor dělá zvuk. Teď to svítí modře. Jo, modře, modře to znamená, že to je autoposun. A už nám z toho leze plast. Člověče, ten bílej vylejzá jako průhledný. Vidíš? Zajímavý. Takže já si jenom tadyhle zkusím takhle udělat malý čtvereček. A to blbě vidím, jak to dělám z té velké vejšky, člověče. Proto člověk potřebuje být trošku blíž, aby... Tak. Takže tohle jsme... Je, no to ještě není vychlazený. Člověče, to chladne nějak dlouho, ale je to opravdu, hele, takový gumový normálně. Je to takový gumový, ale nenechal jsem to vychladnout, takže jsem to zničil. Ale opravdu je to takový gumový, to je zajímavý. Každopádně jako funguje to úplně normálně. Tady vepředu to není horký, ale řekl bych, že ta samotná špička trochu horká bude, ale ne tak hrozně. Rozhodně, když na to takhle šáhnu, tak jako se nespálím. Tady za to úplně normálně můžu držet. Takže dobrý. Já ještě teda... Co když bych s tím kreslil rovnou na ten papír? Jak moc to zničím třeba? Zkusíme. Musíme to nechat trochu vychladnout. A mezi tím já vám ukážu další věc, která přišla. A to je velká kniha projektů. Tam je 40 projektů v tomhle tom, včetně template. To je velká kniha, která já, když jsem vlastně dostal to první, to 3D Simo, to mini dvojku, tak tohle ta knížka nebyla dostupná, bohužel. A teď už je dostupná. A já se na ní chci kouknout, protože tam jsou fakt hezký věci. A velmi rád bych si některý z nich vyzkoušel. Takže si to jenom narychlo prolítneme. Já ji rozbalím. Je teda zabalená nějakým celofánu. Tak, šup. Takže rozdělená ta na dvě části. Jo. Tadyhle jsou templatey. Podle kterých se to všechno dá udělat. A tadyhle jsou ty samotný teda v tomhle
Hele, čověče, podívej, figurky a koska. Je to teda určený, nebo jako jsou tady, je tady popsaný ten, to hlavní 3D Simo. Tohle to je stará verze 3D Sima, kdo neznáte, tohle je stará verze. Je tady popsaný, ano, typy materiálů, jak s tím začít pracovat. A tak nás nezajímá, nás zajímají ty projekty. Takže co je tady? Cookie Cutters jako jednička. Je tady nějaký seznam Final Worlds. Je tady i, hele, je tady i popsaný pájení, jak se s tím pájí, ne? To je hustý. Oh, stíhačka. Jo, to je vyřezaná z toho, z polystyrénu. Ale tady není. Autoři, podívej, autoři 3D Sima, nějaký, vidíte, že to je český, jo, je tady Honza, Lenka, Jakub, Michal, Mariana, Lenka, Mirek, hele, Mirek, Ondra, Jana, Mira a David. Tady není seznam těch projektů, to je škoda, já bych si chtěl najednou prohlídnout všechno, co tam je, ale já naprosto přesně, jo, vypalování do kůže, jo, to taky s tím velkým 3D Simem jde. Ale já vím naprosto přesně, co já bych chtěl dělat, a to je, tady byl takový velký, velký Tyrannosaurus, motorka, oh my god, je, taková meduza, to je hustý. Hele, tadyhle. Tohle chci udělat. Na tohle uděláme kreativní stream Dinosaur. Tohle uděláme, je to sedmý projekt. Na tohle uděláme kreativní stream, kde ho vyrobím. Možná bychom mohli zkusit udělat z tohohle bílého materiálu. Jo, mimochodem, jak nám dopadlo tohleto. Jo, když to vytvrdlo, tak jo, dá se to normálně z toho papíru sloupnout. Když to vytvrdlo, tak je to opět bílý. Já to zkusím, jestli to bude. To kamera zaostří, asi moc ne. Ale je ten materiál teda takovej jako prostě ohebnější, což jako rozhodně není na škodu, protože prostě se s ním bude líp pracovat. Takže zajímavý. Kolika to byla projekt? Sedmička? Podíváme se na ty templatey. Osmička. Jo, tadyhle jsou, hele, templatey. Dinosaur. Mira Veselá. Mira, to je zajímavý. Holčičí jméno Mira. Takže hlava, ruce, je teď this bone to backbone, nohy, a tohle jsou, jo, a tadyhle je páteř i s takhle s tím ocasem. To je zajímavý. Docela, já jsem myslel, že bude větší, člověče. I když se udělá, mohl by být docela zajímavě velký. Jo, počkej, 10x, to je jako, že jsou tyhle. Jako, aha, takže tohle je opravdu 10x tyhle ty udělat, jo. Wow. Super, super. Toho si chci udělat. Máme tady loď, katapult, strom. Hele, takový jsme dělali. Akorát, že z hlavy, a já teď nevím, kde ho mám, kam jsem ho hodil, ale takový jsme dělali na live streamu. Hodně podobné, čověče. Ježíš, svícen na pověšení, no nekecej. Oh, Leonardo da Vinci Flying Machine. Ty jo. Tady je motocykl, manga charakter. Tady je nějaká kuchyňka, hele. Nástěnné hodiny, akorát, že budete potřebovat nějaký stroj do toho, aby ty hodiny fungovaly. Prak. Pinhole kamera. Je to není, já myslím, že to je kuchyňka, to je k té kameře. Aha, zajímavý. Pistole. Na gumičky. Rubber band. Astronaut. A tohle už jsou projekty na vypalování. A tohle jsou na vyřezávání projekty. Tady jsou třeba šachy.
tohle už jsou projekty. Třeba, ale tohle by se dalo taky jako 3D nakreslit, takovejhle jelen podle těch template, ale to jsou ten na vyřezávání věci, jo, letadlo. Takže na tohle musíte mít už jako to velký 3D símo, který je schopný vyřezávat. Ale dobrý, zajímavý, fakt super, takže bomba. OK, ještě mám tady náhradní materiály další. Máme tady variace barev, to je všechno toho 3D Sima Basic. Takže předpokládám, že tyhle materiály budou všechny takový ty, ano, jsou takový jako taky gumovější, žlutá, červená, oranžová. Tadyhle jsou bílá, černá v tomhle balení. Vyles. Bílá, černá a šedivá. Bílá, černá, šedivá. A tadyhle jsou, tohle vypadá jako zlatá, zlatá, stříbrná a bílá. OK. Máme docela dost barev do toho. Takže tohle byl unboxing. Já jsem to chtěl rychle udělat, koukám, že už máme 20 minut, čili já udělám ještě někdy za nějaký čas, uděláme ještě video, co všechno jsme si s tím perem udělali. Já tohle vydám jako samostatný video, protože už je docela dlouhý a ukázali jsme to docela hodně. Musím říct, že mě to velmi příjemně překvapilo. Vyndáme materiál zpátky. Víte, že to leze. Tak když chcete vyměnit, koukneme se, jak to bude vypadat, když ho vytáhneme ven. Jak bude vypadat ten konec toho matroše. Podle toho poznáme, kolik tam. Hele, docela rovně je ukončený. Dobrý. Zastav se. Zastav se. Tak, a vypneme. 1, 2, 3 a je vypnutý. Já už jsem se mu zapnul omylem. Tak. Baterku. Můžeme rozebrat. Není teda potřeba, jo. Stačí zapnout USBčka a sebe nabíjet. Takže super. Takže tohle to je teda 3D Simo Basic. Červený barvě. Myslím, že jsem viděl ještě, že dělají modrý. Určitě vám doporučuji se kouknout na moje minulý video z toho velkého 3D Sima, z 3D Sima Mini, kde vlastně nějaký další podrobnosti můžete vidět. A bude live stream, nevím který den, nevím kdy, ale uděláme určitě live stream, kde budeme dělat dinosaura, protože toho bych si fakt chtěl postavit. Takže podle template pěkně pojedeme a postavíme si ho. Tak, to je teda pro tohle video všechno. Odkaz v popisku videa na 3dsimo.com, kde si tyhle ty pera můžete i tuhle knížku objednat. A já se teda s váma pro tohle video loučím. Mějte se hrozně moc hezky, děkuji vám za pozornost, děkuji firmě 3D Simo, velice šikovní Češi, kteří dělají tenhle produkt a že mi poskytli tyhle vzorky. A mějte se moc hezky, užijte si života, já se s váma loučím. Díky za všechno a ahoj, čauky, čau.